Na začátcích jsou sny, tiché našeptávání, představy, pocity, naše nejhlubší touhy. Skrývá se v nich odpověď na otázku, kdo skutečně jsme a navigují nás na správnou cestu životem. Každý máme tuto schopnost, tento dar, bez ohledu na to, jak velké to sny jsou. Jako děti jsme však snili mnohem více a rozdíl mezi snem a realitou nás moc nezajímal. Bez strachu, pochybností, názoru druhých, hra, radost, přítomný okamžik. Kde si to dítě hraje teď? Kde jsou ty sny a jejich pronásledování? Někteří si hrát nepřestali, ale možná si začal brát život příliš vážně. Možná ses přestal smát, věnovat tomu, co tě naplňuje a ztratil tak kontakt. A alkohol a drogy jsou pak jediný způsob, jak se odvázat a pobavit. Kam se tedy poděl ten oheň, který tě hnal vpřed? Byly to ztracené sny, rodičů, učitelů, kamarádů, či zprávy, systém, práce. Vyhořel jsi? Co bylo těžké, moc daleko, nebezpečné, drahé, nemožné, že nebyl ten správný čas a doteď nepřišel. Co je ale doopravdy možné? Co jsi ochotný podstoupit? Jestli se to stane realitou, záleží jen na tvé síle, tvé víře, tvém rozhodnutí a vytrvalosti. Proto nemarni svůj čas. Neočekávej, že ti někdo řekne, co máš dělat. Nebude to Bůh, ne technologie a žádné zítra. Ty jsi ten jediný, kdo to může změnit. Věř v proces a svému tělu. Pokud tě někdy někdo zranil, možná někdo, komu si důvěřoval, možná láska. Není teď ten správný čas zažehnout znovu svůj oheň, přestat být v roli oběti a krok za krokem, každým dnem se posouvat o kousek dál, být o něco lepší. Je dobré znát své srdce, tak mu začni naslouchat. Ovládni svou mysl a dostaň svůj život znova pod svou kontrolu. A začni bojovat za své sny. Jediný člověk, se kterým se má smysl srovnávat, jsi byl ty včera. Neboj se dělat chyby. Nebude to bez bolesti, temných dní, možná ztratíš nějaké přátele, ztratíš jiné věci, budou se dít změny. A jakmile se začneš prodírat skrz, budeš nacházet radost, která se nedá koupit a o kterou tě nic jen tak nepřipraví. Bude tu, když se probudíš a když půjdeš spát. Později vzdávání se už nebude možnost, strach nebude tak silný a ty už si nikdy nenecháš ublížit. Je na tobě udělat svůj život šťastný, naplněný dobrodružstvím. Takový život je zásadní pro generace, které budou následovat. Věř si, buď sebou a nikdy nezapomeň, proč jsi začal.